Litoměřice by mohly získat další zajímavé dětské hřiště. Tentokrát má být ryze přírodní a jeho zbudování navrhli na posledním jednání zastupitelstva jeho členové zvolení za stranu zelených. Náš úmysl je, aby to hřiště bylo právě trošku jiné, než jsou standardní dětská hřiště tady v Litoměřicích. Inspirovali jsme se trendem, který je hodně v zahraničí, ale proniká už i do České republiky. Jsou to čistě přírodní dětská hřiště, jsou z přírodních materiálů a využívají právě například terénu k tomu, aby byl zakomponovaný do těch herních prvků, anebo například i vzrostlé zeleně, ovšem takovým způsobem, aby nedošlo k jejímu poškození. Jako ideální místo pro vybudování přírodního hřiště zvolili zelení zastupitelé Lesopark na Mostné hoře. Projekt má být připraven v příštím roce. Naší ambicí není, že by v jednom roce vzniklo celé to dětské přírodní hřiště, ale chtěli bychom, aby v několika letech případně postupně vznikaly jednotlivé prvky a právě s akcentem na finanční možnosti města Litoměřice nechceme mít nějakou akci mimo schválný rozpočet a myslíme si, že to bude v takových částkách a ty prvky nejsou tak náročné, že třeba do 2-3 let by to dětské hřiště přírodní mohlo být celé hotové.